Uvedu vás do děje. Tohle je Milan. Milan je již dlouho nespokojený se svou prací údržbáře. Ale dnes se rozhodnul s tím něco udělat. Pojďme se podívat, jak si s tím poradí. To bylo zase den plno práce a tam příští dny. Já už nevím, jak mám dlouho vydržet. No nic, koupím zběrový paty. Což je už 4 kilo, jo. No tak to na ten týden teda vydržím. A co já budu dělat? A už vím, bych mohl ještě podnikat. To je nápad. Dobrý den, já jsem šéf. Dobrý den, Háje. S čím vám můžu pomoct? Já jsem za vámi přišel ohledně toho, že bych chtěl začít podnikat. A v jakém konkrétním odvětví byste chtěl podnikat? Odvětví, no, tak jsem si nepřemýšlel. To je docela zásadní. To máte pravdu, tak na tom si chtěl se popřemýšlet teda. Tak já přijdu zítra. Dobře, tak naschledanou. Tak takhle rozhodně ne. Než se vydáme na úřad, musíme mít jasno, v čem chceme podnikat. K tomu nám pomůže podnikatelský plán. Ukažme si, jak se takový plán může vytvořit. Takže podnikatelský plán. Aha, tak to si sami nevím. Tak já zkusím zavolat na těma. Maty, snad mi poradí. Čau Maty, ale já potřebuji od tebe poradit. Ahoj, jasně, co potřebuješ? No víš, mě nebaví moje současná práce a chtěl bych začít podnikat, ale vůbec nevím, jak na ten podnikatelský plán. Aha, tak s tím tě pomůžu, mám dlouhodobé zkušenosti. Tak to je super, mohl bys si ještě dnes? Ano, tak třeba kolem 6. Tak to by bylo ideální, díky moc. Čau. Dobře, čau. Čau Maty, jsem rád, že jsi ještě nezdorazil. Já v pohodě, dneska už moc nějak všechno na to. Super, tak pojď. Takže kde začneme? No, jen řekni, v čem bys chtěl podnikat. Já jsem přemýšlel o tom, že bych chtěl dělat jako zadíčnu, jak jsem se v tom vyučil a bavilo mě to. Tak jo, tak tady. No konečně, co nám dalo. Ale prosím tě, teď to byla vrtečka. No možná tak pro tebe, ale každopádně děkuji, že jsi zastavil a pomohl mi to udělat. V pohodě, kamarádi by se měli pomáhat. Plán bychom měli, pojďme si ho ukázat. Na první stránce můžeme vidět základní údaje a budoucí logo. IČO a datum založení teprve doplníme potom, co nám na živnostenském úřadě schválí žádost a budeme moct podnikat. Zde je vysvětleno, co vlastně zednictví je a jaké jsou podmínky pro jeho provozování. Dále máme služby, co Milan, jako zedník, může provádět. Taky je nutné si určit postavení na trhu, respektive jakou část trhu zaujmeme. Dalším důležitým bodem je analýza konkurence, musíme mít jasný přehled o veškeré konkurenci a být právě ten, koho si lidé vyberou. SWOT analýza je nepostradatelnou pomůckou si určit naše silné a slabé stránky. Jediné, co nám chybí, je, jak tohle všechno financovat. Uvidíme, jak tohle Milan vyřeší. Tak mám bychom měli. Čekaj, jako financovat. Mohl bych si půjčit bance, ta bude mít vysoké úroky. Co bych si půjčil od Matyho? Znám ho už dlouho a určitě bude mít nižší úroky než bance. Tak já teda zkusím to do Matyho. A uvidím, co mi řekne. Ahoj Maty, potřebuji do tebe jednu maličkost. Čau, jasný, povídej. Ale já bych potřeboval půjčit, já vím, že to je hodně, ale 50 000, abych si zajistil potřebný nářadí a vybavení. 50 000. No, dobře, ale tak skladněnové čas, to je jako minule. Ne, neboj se, do půl tu budeš mít zpátky. Mimochodem, kolik za to budeš chtít? No, dobře, jelikož jsme dlouhodobí kamarádi, tak jsem rád, že si začal podnikat a v tomhle si musíme pomáhat.
Je, to jsem moc hodnej, to ti děkuju. Tak mi to můžeš poslat na účet. Zatím čau. Takže plán už máme a nyní již i finance na jeho zrealizování. Vydejme se znovu na živnostenský úřad. Tak snad už to dopadne. Dobrý den, tak jsem tady zase. Ahoj, pane šéf. Já vás vidím. Já vás taky. Jsem Tak tady koukám, že máte vyplnění koukal správně, snad to bude v pořádku. Myslím si, že v pořádku. Ano. Jde vás o pracovnou výuční. Jo, jasně, tady. Ano, v pořádku. A 1000 korun správný poplatek a občanský Jo, průkaz. dobře. Takže tady občanka Ano. a tady teda 1000 korun. Tak jo. Do 5 dnů budete zapsán v živnostenském rejstříku a budete moct začít podnikat. Super. Tak jo, tak vám děkuju a Ať se daří. Díky našemu podnikatelskému plánu vše dopadlo jak má. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa a doufám, že vás bavilo a bylo přínosné.